Right. Can we start, please? I will just point out that in your headphones it's tak, number můžeme five. Můžeme if začít. the translation, please. A pokud budete potřebovat tlumočení do angličtiny, uh, maybe, tak angličtina je na kanále guys, pět. Uh, this topic should be more interactive, so if you wish, Zároveň toto to téma bude interaktivnější other, než ta do, předchozí témata, takže pokud And by vám nevadilo I'm přesunout se do těch language, blížších řad, tak určitě budeme rádi, abychom mohli spolu lépe interagovat. Tak a teď přejdu do češtiny. Teď se do češtiny. Potřebuji si to nahodit v Mosku, abych mluvila česky zase pro změnu. Uděláme to trošku jinak. Já nebudu představovat tady paní doktorku, krátkosti představím sebe, kdo mě ještě neznáte. Pardon, sundám si tady tu masku. Aby jsme vás trošku probudili, protože už je pozdní odpoledne a všichni jsme už unavení, tak abyste dávali pozor, že paní doktorka nejsem já. A mé jméno je teda Míša Linková, někteří už jste byli na některé z, mé, z mých přednášek. Jsem vedoucí pacientské skupiny Skleroderma, pracuji pod Revmaligou Česká republika. A Věnujeme se hodně vlastně psychologické podpoře našim pacientům. Je to téma, který je velice důležitý. Určitě všichni víte, jakmile jste psychicky rozhozený, že vlastně ten váš zdravotní stav se velice rychle horší. Takže o to důležitější je, aby, aby jsme byli opravdu psychicky v pořádku. Aby jsme to brali jako součást vlastně toho léčebního procesu. Já to nebudu tady dlouho protahovat. Dám slovo paní doktorce, s kterou vlastně my v České republice spolupracujeme na několika projektech a ty vám pak v závěru přiblížím, abyste se případně mohli inspirovat. Tak dobré odpoledne. Já se jmenuji Monika Červinková a jak tady již Míša předestřela, spolupracuji s Revmaligou jako psycholog. Zároveň k tomu mám teda vzdělání ve více oborech. Původně jsem vystudovaný přírodovědec, kde mým zaměřením byla imunologie a také lékař. Psychologii jsem dostudovala později a doufám, že se mi vlastně v rámci těch mých oborů daří je propojovat ve prospěch pacientů jak Míša už také předestřela, my bychom rádi, aby tahle přednáška byla pokud možno co nejvíce interaktivní, takže ta naše část, nebo respektive ta část, co tady budu prezentovat já, nebude úplně dlouhá. Spíše potom budeme rádi za vaše dotazy, dáme prostor vašim dotazům, případně konkrétním. A jenom ještě tady mám takovou poznámku vlastně, protože se na poslední chvíli rozhodlo, že se, prezentace, že se ta naše prezentace bude tlumočit i do angličtiny, tak budeme vynechávat jednu část, kterou jsme měli v plánu zařadit, a to je přímo ukázku nějakých technik relaxačních, ale v tomhle případě mám zkušenost, že pokud, pokud je ta technika překládána, tak je to poměrně rušivé. Takže tu techniku tam zařazovat nebudeme. Zmíníme se o ní teoreticky, ale prakticky si ji tady neukážeme, protože by to pro zahraniční účastníky ten překlad byl rušivý, jak mám zkušenost. Tak, takže tolik za mě a začneme tedy. S naší prezentací, která se jmenuje Vliv, Vliv stresu u autoimunitních onemocnění. No, už se mi podařilo snad překonat. Tady jenom krátce na tomhle slajdu je ukázáno, z jakých vlastně biologických podkladů vycházíme, co je vlastně vůbec předpokladem toho, že ta psychika má u autoimunitních onemocnění takový vliv. Tak vycházíme z předpokladu, kdy dříve se vlastně o, o těch jednotlivých systémech, které jsou na tom slajdu znázorněny, uvažovalo jako o, jednot, jako o samostatných systémech. Dnes už se vlastně to vnímání posunulo nebo ani není jako správně říci, dnes se posunulo, ono se posunulo už vlastně v 80. letech zhruba minulého století, kdy už vznikl koncept takzvaného jednotného neuroendokrino systému. Čili vlastně ten systém je vnímaný jako, jednot, jako jako jednotný a ty šipky, které tam vidíte, znázorňují propojení mezi těmi systémy, kde funguje vlastně celá řada zpětných vazeb a my už víme i ty biologické podklady, které zatím jsou. Samozřejmě neznáme kompletně, ale částečně už ty mechanizmy jsou známé. Pak tam vidíte ještě takovou tu fialovou bublinu, kdy vlastně dneska už vzniká i spousta prací, které se zabývají vlastně vlivem mikrobiomu u autoimunitních onemocnění a obecně vlivem mikrobiomu vlastně v těch interakcích mezi nervovým endokrinním a imunitním systémem. Takže to je dnes takové jako poměrně, poměrně aktuální téma, pro toho tam máme znázorněné, ale nemáme samozřejmě detailně detailně popsáno, jakým způsobem se tam vlastně ten mikrobiom účastní. Tak tady na tom obrázku máme, máme přehledně znázorněno, jak stres ovlivňuje naše tělo. A vlastně stres je, tím, stres je tím hlavním, s čím můžeme u autoimunitních onemocnění pracovat. A stres je to, co nám vlastně zprostředkovává to propojení mezi těmi systémy. Zmíním tedy ty jednotlivé systémy, kdy to ovlivnění nervové soustavy mozku nám způsobí například špatné soustředění, obavy, úzkosti. Kleslost, podrážděnost, což je to hlavní, s čím můžeme pracovat. Současně, současně tam máme znázorněný i vliv na ostatní systémy, konkrétně u kloubů a svalů dochází k napětí, stuhnutí svalů, bolesti v kloubech u imunitního systému, potom nám to zvyšuje obecně riziko k onemocnění a sám o sobě stres zasahuje do imunitních funkcí. Dneska už známe i ty konkrétní mechanismy, kterými to probíhá. Z těch dalších systémů bychom zmínili ještě, ještě kůži, kdy může docházet vlivem vlastně stresu až k, například i ke ztrátě vlasů, k poruchám různým růstu nechtů, akné, problému a různým problémům jiným spleti, ať už to jsou vyrážky, suchá kůže nebo naopak masná. Co se týče srdce a cév, tak tam můžeme zmínit vysoký cholesterol, vysoký krevní tlak, a s tím související potom riziko, riziko infarktu nebo mrtvice. V neposlední řadě víme také, jak nám stres působí na pohlavní orgány, a to konkrétně v podobě nízké sníženého libida, nízké produkce různých hormonů, nebo v neposlední řadě třeba i v rámci premenstruačního syndromu. Tak, já už jsem vlastně říkala, že tím zprostředkovatelem vlivu, vlivu psychiky u autoimunitních onemocnění je hlavně stres. Takže tady vlastně v, na tomto slajdu máme znázorněné, co nám při tom stresu nejvíce škodí a s čím můžeme pracovat. V každém okamžiku našeho života a v každé situaci, tedy i v situacích související s nemocí a se stresem, který nám ta nemoc přináší, se uplatňují tři základní komponenty. To je, že nám v té chvíli probíhají hlavou nějaké myšlenky, nějak se v té situaci chováme a vyvolává to v nás nějaké emoce. Ty emoce tam jsou tou větší bublinou samozřejmě znázorněny zcela cíleně. Protože emoce, když se podíváme na ty tři jednotlivé komponenty, tak emoce my sami o sobě ovlivnit nemůžeme. A emoce jsou právě to, co nám zprostředkovává ten vliv stresu na organismus. Co ale ovlivnit můžeme a s čím také pracujeme, jsou ty komponenty myšlenek nebo chování. To je to, co změnit můžeme a čím můžeme potom vlastně ovlivnit ty emoce, protože jak tam vidíte těmi šipkami znázorněno, je to zase nějaký propojený systém, kdy jedno ovlivňuje druhé. Takže emoce jsou tím zprostředkovatelem, abych to skrnula, toho vlivu stresu. Samotné je ovlivnit nemůžeme, ale můžeme ovlivnit to, co si myslíme nebo jak se chováme v dané situaci. Tady vlastně máme ukázku, Kdy toto nebo používáme vlastně v práci s emocemi pomůcku, kartičky, které vycházejí vlastně z toho předchozího konceptu, kdy se uplatňuje vlastně teda v každé situaci, kterou v každé chvíli našeho života nějaká myšlenka. Něco uděláme v té situaci a na základě toho se nějak cítíme. Takže ty kartičky fungují na principu toho, že my si z těch jednotlivých kartiček složíme tu situaci. Tady máte ukázku vlastně toho: nějaké modelové situace, kdy máme, vycházíme z myšlenky, z, toho, z té prostřední kartičky, že, na které je tedy, že nás někdo nechce poslouchat. Z toho, když teda výjdeme, že nás někdo nechce poslouchat, reagujeme na to tak, že si prosadíme v tu chvíli to, co chceme bez ohledu na ostatní, a vychází nám z toho ta pocetová karta, že se teda cítíme pomstychtivě, zraněně, drze. Můžeme to ještě doplnit tou kartičkou obrázkovou, kterou tam vidíte hned jako první. A ta obrázková kartička nám vlastně má, má znázornit tu emoci, kterou v danou chvíli pocitujeme. Tu kartičku Používáme v momentě, kdy klient není v tu chvíli schopen třeba uchopit to, jak se cítí slovy. Mnohdy je pro něho snažší vzít do ruky tu kartičku, která mu ten jeho pocit ilustruje. Takže v tu chvíli použijeme třeba místo té kartičky Cítím se, která je tam jako první, tak použijeme pouze tu obrázkovou a kartičku pocitu můžeme doplnit později. No a v druhém kroku, kde vidíte ten druhý řádek s těmi otazníčky, my vlastně tu situaci sestavujeme novou a sestavujeme ji tak, aby nám z toho, tak říkajíc, vyšel ten žádoucí pocit, tak, jak se chceme v té dané situaci cítit. Když mají klienti možnost si to vyzkoušet, tak říkajíc reálně živě, tak při práci s těmi kartičkami zjistí, že pokud se mám cítit jinak, tak musím změnit nějak myšlenku nebo musím změnit to, co v té situaci udělám. Čili musím změnit buď náhled na, té situa na tu situaci, nebo udělat něco jiného. Jedině tak se budu cítit jinak, protože jinak se neustále točím bludném kruhu a nikam mě to neposouvá. Takže vychází to vlastně z toho předchozího trojuhelníku, který jste tam viděli, který tam vlastně znázorňoval tu, tu, tu propojenost, myšlenka, chování, emoce. Takže takhle s klienty pracujeme, je to jeden příklad toho, jak s klienty pracujeme, kdy si to na těch kartičkách vlastně mají možnost ověřit, že změna jedné kartičky si zpravidla vynutí změnu kartiček všech. A kdybychom vlastně měli řešit, protože často padá otázka, co je nejlepší, co mám dělat, co je nejlepší pro mě, jak mám, Co mám v tu chvíli, v danou chvíli dělat? Obracíme se, obracíme se na rady našich kamarádů, případně hledáme na Google nebo na, na jiných platformách. A vlastně tady tyto obrázky jsou zařazeny proto, aby ukázaly, že to, co je nejlepší, tak tu odpověď musíte hledat sami u sebe. Na to vám neodpoví ani odborník, ani Google, ani, ani jiní pacienti, kamarádi a podobně. Tu odpověď musíte hledat sami, sami u sebe. Zeptám se teď publika, co vidíte na tom prvním obrázku? Aha, co? Zeptám se možná jinak, kdo vidíte, kdo, když jste se na ten obrázek podívali, kdo jste tam jako první viděl nějaký pohár, nějakou nádobu? Můžete zvednout ruku? Ne? kdo jste viděl dva obličeje, dvě, dvě, siluety? Aha. A... Aha. Děkuji. Děkuju. A teď se zeptám na druhý obrázek. Kdo jste na druhém obrázku viděl stařenku se šátkem? Ano. No. Děkuji. A kdo jste, viděl, kdo jste viděl mladou dívku otočenou zády. Aha. Ano, děkuji. Děkuji, děkuji za, za vaši účast. A vlastně tím se dostávám k té odpovědi, co je nejlepší? Pro každého něco jiného. Protože každý z nás má individualita. A ne každému vyhovuje to, co vyhovuje někomu jinému. A ne každému vyhovuje to, co vyhovuje většině. A tím se vlastně dostávám i k tomu, že i ten přístup, a pokud možno i přístup, přístup lékařů, by měl být individuální ke každému pacientovi, protože v přírodě nenajdeme dva schodné jedince. Každý z nás prožíváme jinak a každý z nás máme jiné potřeby. Ty potřeby máme jiné jednak jeden od druhého, ale ty potřeby se liší i podle toho, v jakém stádiu onemocnění se právě nacházíme. Zcela jiné potřeby máme na začátku onemocnění a zcela jiné potřeby máme v době, kdy už jsme s tím onemocněním nějak zžití. Takže může se to líšit nejen mezi jednotlivými lidmi, ale i u jednoho člověka v různých obdobích jeho onemocnění, v různých obdobích jeho života. Takže vlastně my můžeme dát nějaká doporučení, my můžeme dát nějaké nabídky, ale to, co komu vyhovuje. Je potom vlastně otázka každého z nás a každého, aby si, aby si vlastně v tomto, co je vhodné pro něho, našel. Takže tady už máme odpověď na tomhle slajdu, že je to opravdu individuální pro každého, je vhodné něco jiného protože každý máme svůj individuální styl prožívání a zvládání, který bychom měli respektovat. Ten individuální styl je daný jednak tím, že si neseme sebou nějaké genetické předpoklady, které si neseme vlastně od svých rodičů, od svých předků, ale také nás nějak formuje vlastně náš životní příběh. To, jak tím životem procházíme a to, jaké, jaké, vlastně styly prožívání a zvládání si neseme. Takže vlastně je to vlastně kombinace nějakých našich vrozených faktorů a faktorů, kterými nás formuje prostředí. Takže nezapomínejte, že to, co je dobré pro vás, je čistě na vás. A Tady jsme tak právě dali příklad nějaké té nabídky, nabídky toho, co třeba může pomáhat co může být tou cestou třeba k snižování toho stresu. Jako první je tam zmíněna ostva progresivní svalová relaxace, což je taková technika, která se vlastně pracuje s principem toho, že zatínám jednotlivé svaly a povoluju. Je to čistě vlastně mechanická záležitost, je to taková technika, která je výhodná i tím, že se dá dělat třeba v sedě na židli, což je výhodné třeba v nějakém běžném denním fungování, protože nevždy, když potřebujete zrelaxovat, tak nevždy se hodí třeba v kanceláři v práci si lehnout úplně na zem. Nevždy by to bylo proveditelné takže je to jedna, jedna, z technik, která se dá použít a je, vlastně, je to vlastně taková technika, kdy postupně zatínáte a povolujete jednotlivé svaly Takhle postupujete, takhle postupujete celým tělem. A jak jsem říkala, je výhoda, že to se dá dělat klidně i v kanceláři za stolem a vlastně si toho nikdo nemusí ani všimnout. Další, další z těch technik jsou třeba imaginativní techniky, kdy pracujeme zase s představivostí, pracujeme třeba s technikou bezpečného místa, kdy si, kdy vlastně vycházíme z té představy toho místa, které je pro nás bezpečné, a různými dalšími technikami kotvícími si z toho místa vlastně ty emoce, které jsou s tím místem spojené, a pocity, měl by to být zejména právě ten pocit bezpečí, si potom přenášíme, přenášíme i do toho reálného fungování samozřejmě existuje spousta dalších technik a co můžeme doporučit, tak samozřejmě, samozřejmě kromě zmíněných relaxací a kromě té imaginace, kterou už jsme zmiňovali, můžou to být třeba potom i nějaké, nějaké komplexnější, komplexnější techniky meditační, protože celá řada meditačních technik už dnes má i také prokázané účinky, dokonce i na nějaké vědecké úrovni a bylo i prokázáno například zvýšená produkce některých hormonů v důsledku provozování těch meditačních technik. Takže také je to možnost potom, potom jako komplexnější už na vlastně takovým trošku plynulým přechodem od těch imaginativních a meditačních technik je hypnoza, kdy také je to technika, kterou můžeme použít, byť já sama jsem hypnoterapeut, ale u této techniky říkám, že není samospasitelná a doporučuji hypnozu spíše k řešení jednotlivých kroků, ale v rámci komplexní terapie, čím chci trošku narovnat tady takové někdy to povědomí o hypnoze, že je to technika, kdy mě někdo jednou zhypnotizuje a tímto to všechny mé problémy vyřeší. Tak to není hypnoza nám může v některých krocích, které jsou pro nás složité pomoci, ale určitě nic nevyřeší za nás, takže abych trošku narovnala případné povědomí o hypnoze. Z dalších tady máme zmíněný biofeedback nebo nějaké techniky jako sebeotevření se. A to, co vlastně je takové jako nejkomplexnější, je nějaká komplexní psychoterapie, kdy bylo prokázáno i, že u autoimunitních onemocnění Souvisí potom s lepší kvalitou života a s menším výskytem recidiv, respektive spíše relapsů, onemocnění. No a na co bychom neměli zapomínat, a máme tam výkřičníkem zdůrazněné, že nedílnou součástí je pohyb, protože ten pohyb vlastně nám přináší efektivní spalování energie. A to je to, co potřebujeme, protože jedním z podkladů stresu je, že se nám hromadí energie, která je pro nás neužitečná. A tudíž my tu energii potřebujeme nějak užitečně využít a k tomu nám slouží právě ten pohyb. Takže to bylo to krátké představení, jak jsem říkala. A teď bychom rádi teda otevřeli... A prostor pro diskuzi, pro dotazy, vaše, vaše připomínky případné. Thank you. Děkuji. That auto. This is still a stage. and on onemodcniy propukajiv konkretnych faziich života. Pardon me. The last does, does stress yeah, does stress provoke the autoimmune diseases like scleroderma and many many others to break out? So first you have the genetic disposition but then it breaks out because there is stress in this phase in life and can we use stress reduction to prevent further outbreaks or next levels of this illness uh, yes uh, yes, uh, yes. Uh, there are uh, <laughs> uh, pardon, je už vlastně celá řada prací, která se zabývá stresem a autoimunitními onemocněními a jejich vzájemným vztahem. Některé ty mechanismy, jak stres působí u autoimunitních onemocnění, jsou i, i známé. nevím, Všech, no? uh, I, I might be interested in in the participants' view on when they look back at the time when they discovered that they were ill with scleroderma when it when the first outbreak happened, if that was an especially stressy time in their life or if there's anybody who could maybe no, this uh, is not the case uh, I, I can start and share my experience my experience and also other patients experience very often the stress was the before the illness oh sorry uh, in check <laughs> sorry guys <laughs> oh Just give me a second, I'm getting tired, so it's difficult Já možná nejdřív. Uh, moje zkušenost, uh, vlastně když jsem, než jsem byla diagnostikovaná systémou sklerodermí, uh, tak byla ta, že jsem opravdu byla v extrémním stresu. Už v pracovním, soukromém životě uh, byl to opravdu extrémní stres, nebyl to takový ten běžný stres, na který jsem byla zvykla. A mám zkušenost, že i pacienti, vlastně, s kterými jsem v kontaktu, zažívali uh, vlastně podobnou situaci. Že diagnoza se objevila po nějakém extrémním stresu. Ať už to byl rozvod, ať to už to bylo umrtí v rodině, ale i stres třeba těhotenství, protože to je vlastně stres pro tělo taky. Takže za, určitě za mě můžu potvrdit, že ta spojitost je tam vnímaná poměrně silně. Já ještě doplním, že jednak můžu potvrdit tuhle zkušenost od pacientů z řad Remalegy, ale můžu potvrdit tuhle zkušenost i z vlastního výzkumu u skupiny pacientů s kronovou chorobou, která má svůj imunitní podíl, pochopitelně. A ve skupině 40 pacientů jsme ten, ten buď velký stresor, nebo chronickou, chronickou, stresovou zátěž nacházeli pravidelně. Takže ta souvislost je tam, jako, nechci říct úplně nepochybná, ale jako ty, výzkumy tomu, ty výzkumy tomu naznačují a i ze zkušeností pacientů, s kterými pracuji, tak ten stres tam je. A jenom Vlastně taková, jako, takový můj poznatek z praxe je to, že někdy ten stres nemusí být pro toho klienta patrný na, na první pohled. A dost často se stává, že až v rámci terapie vlastně odhalujeme, co tím stresorem přímo bylo. A mnohdy to jsou třeba jenom nějaké jako změny třeba režimové. Nemusí to být ani nějaký velký stresor, ale je to třeba nějaká změna režimová, nebo je to nějaká, nějaký vleklý, vleklý stres, který není ani tak intenzivní, ale je dlouhodobý a je to třeba nějaká dlouhodobě neuspokojivá situace a může to být jenom, i když to tak řeknu, trošičku vozovkách jako jenom nějaká dlouhodobá nenaplněnost třeba i toho člověka. Takže těch, těch stresů je tam určitě jako celá, celá, řada a jenom jako podotýkám to, že někdy nemusí být úplně ten stres na první pohled patrný. Thank you. Maybe that can even give us hope, because Stress reduction is not only for making us feeling better but it may even help that the illness does not progress if we achieve to reduce our stress now. Yeah. Oh, can I, hear mm -hmm. uh, I agree with what you said own experience. Vlastně ve chvíli, kdy mi byla sklerodermie diagnostikovaná, tak já jsem měla velice progresivní, rychlý průběh. A to mě psychicky úplně totálně skolilo. A opravdu rok jsem se z toho dostávala a všechno šlo špatně, jako postižení orgánů a podobně. Ale šlo to velice rychle, až jsem skončila v komatu se selháním ledvin. A to koma paradoxně byl pro mě taková záchrana, protože mě to tak jako restartovalo. A vlastně, když jsem se provedla z toho komatu, tak jsem byla nastavená psychicky úplně jinak. Neptejte se mě proč a co byl důvod, jestli jsem se jako odpočinula konečně a chvíli jsem byla bez bolesti, ale byl to takový nový začátek pro mě. A musím říct, že jakmile ta psychika byla vlastně z té minus stovky na té třeba pětce plus pět, tak to tělo začalo fungovat úplně jinak. A já vlastně postupně jsem začínala by se dostávat z toho nejhoršího, nejtěžšího stavu té sklerodermie. Určitě k tomu přispěla i jako léčba, že jsem pak třeba dostala biologickou léčbu díky těm selhaným ledvinám a podobně, ale musím říct, že tohle to hrálo obrovskou roli. A je to vlastně něco, proč my vlastně i v České republice pro pacienty děláme workshopy s psychologem a s koučem. Protože je to něco, co já cítím, že to je takový message, který bych měla vlastně poslat dalším pacientům. Uh, Rlouho jsem nevěděla, jak vlastně tohle předat. Protože vím, že to funguje a je to vlastně na druhou stranu úplně jako easy ve finále. Jako jak si to zlepšit, ten stav, nebo aspoň nezhoršovat. Ale je to strašně těžké to předat dál. A nám se to, myslím, povedlo uh, těm našima workshopama, co vlastně děláme, práce s emocema, uh, práce vlastně s tím přijetím té nemoci. Prožívání těch stádí a podobně, a vůbec, obecně práce i vlastně vlastní toho člověka sám na sobě. A, a tý terapie vlastně s psycho, psychologem, s psychoterapeutem a podobně. Takže určitě z vlastní zkušenosti můžu říct, že to funguje v tom dobrém slova smyslu, ale i v tom špatném, že jsme v opravdu na tenky mladě. A jakýkoliv jako výraznější stres, takový ten. Uh, Stres, nevím, jak to teď vyjádřit, takový ten destruktivní stres nás může opravdu zase poslat k zemi. Mám s tím teď zase velikou zkušenost i co se týče recidivy rakoviny. A když se prostě dostanete do stresu, který vy nemůžete ukočírovat a nemusíte v něm být extra dlouho, tak je to bohužel prostě špatně. Takže opravdu velice jako pacient doporučuju vlastně pracovat sám na sobě, sám se sebou, případně i s odborníkem, najít si nějakou tu techniku, co vám vlastně vyhovuje. A tohle to si myslím, že je důležitá vlastně součást toho, jak vy můžete ovlivnit, že vaše nemoc bude nějakým stylem stabilní, lepší, nebude se horšit. Samozřejmě musí to být v kooperaci i s lékaři a léčbou. Není to o tom, že teď juchu víme, jak na to a revmatologa nepotřebujeme a začneme se léčit sami. To zase úplně nefunguje, protože to tělo prostě je fyzicky nějakým stylem poškozený a něco tam systémově nefunguje a to úplně ta psychika jako neumí všechno zvládnout. Ale je důležitou součástí. možná přidám teda ne osobní, ale zkušenost klientky, s kterou jsem pracovala, kdy ke mně přišla v takovém stavu bez moci, protože byla zahlcená vlastně informacemi od lékařů o tom, že nemoc se bude horšit. A tudíž vlastně, když jsme spolu začínali pracovat, tak nevycházela z domu. Měla obavy i z toho opustit dům. A po té, co jsme spolupracovali a kdy prošla i rehabilitace, mi samozřejmě, jak říkala Míša, není to jenom o té psychice, je to i vlastně o tom, a co jsme tady i zdůrazněvali, že i ten pohyb je v tom důležitý, takže ona absolvovala i rehabilitace a v současné době a nemýlimli se, tak možná právě teď je na dovolené v zahraničí, už několikáté cestuje letadlem, Poslední krok, který jsme nějak zdolávali, byla lanovka, protože je to paní, která je i pohybově dost, dost omezená a všechno tohle tohle dneska zvládá. Nezměňuju už ani cestování hromadnou dopravou a podobně, to už jsou jako dneska běžné záležitosti. A celým tím prvopočátkem bylo to, že se vymanila z toho stereotypu vlastně bez moci, že nic nemůže. A v souvislosti teda i s těmi rehabilitacemi a s další léčbou je dneska vlastně bez výraznějšího omezení. A budu tady citovat její slova, když říká, no vlastně jako není potřeba se tou nemocí nechat tolik omezovat, je to spíše otázka toho, že člověk musí plánovat. Hi, <coughs> I have a question regarding stress itself. Um, when we're talking about stress, we always think about it as something negative, and therefore we are eager to, re to reduce it. Um, um, there is a view in in public that there is something like positive stress, like getting excited about something or falling in love or going on a, on a big journey. So, out of a medical point of view, is there something like positive stress, maybe evidence-based or survey-assessed? And if so, can positive stress have a positive effect on our body? Uh, Good question. Uh, já úplně to rozdělení nechci říct, že nemám ráda, ale úplně nevím, jak s ním prakticky naložit, protože stres, kdybychom šli více do té definice, rozdělujeme na takzvaný eustres a distres. Přičemž ten eustres je to, co vy asi máte na mysli, takovou tu míru stresu, která nás nějak jako vybičuje k nějakému výkonu. Je to tak, každý tu hranici ale máme někde jinde. A vlastně ta křivka, kdy, jak ten stres působí, je tak, že nejdřív na nás jakoby působí, že nás vybičuje k tomu většímu výkonu, tak se to zlomí a zase to vlastně výkonu vede naopak dolů. Co já říkám, že to pro mě je to dělení na eustres a distres trošku neuchopitelné, protože my nevíme, jestli jsme. Těsně před tou hranicí, jestli už jsme na vrcholu, nebo jestli už se to překlápí dále. A souvisí to vlastně i s tím, co jsem říkala, že někdy ten stres my sami úplně nevidíme, protože my jsme na té vzestupné fázi a jsme poměrně potom, je to takový tenký let, kdy už se to překlápí do té fáze, kdy už vlastně ta naše výkonnost a to takový to pošťouchnutí dopředu tím pozitivním stresem nebo eustresem, jak tomu budeme říkat, kdy se překlopí už dále. Takže to je věc jedna. A ještě druhý aspekt, který se toho týká, je to, že tak, jak jsme říkali, že prožívání je velmi individuální, tak i to prožívání stresu je velmi individuální. A to, co někdo vnímá jako stres, někdo jiný jako stres vůbec vnímat nemusí. A ať už je to ten pozitivní stres nebo ten, co vnímáme negativně. Já k tomu, když chci trošku odlehčit situaci, říkám, že mám kamaráda, který když je ve stresu, tak se jde skočit padákem aby ten stres ze sebe trošku setřepal. Já, kdybych měla skočit padákem, to pro mě rozhodně nebude nic uvolňujícího. Asi kdyby mi šlo o život, tak bych tím padákem skočila, ale byl by to pro mě ten stres negativní. Takže jenom k tomu je to otázka toho, že vlastně je to potom velmi individuální, co my jako stres vůbec vnímáme a co ne. Protože každý vlastně tu situaci vnímáme svýma očima. A co se týče toho pozitivního stresu, tak, jak říkám, ono je jako v praxi těžko uchopitelné, kdy vlastně se to překlápí z toho dobrého. A je dobré mít trošičku jako nějakou zpětnou vazbu okolí. A někdy to okolí taky trošku v tomhle poslechnout, protože někdy je to o tom, že to okolí už vidí, že se řítíme příliš rychle a že nás to sice ještě zatím nakopává, ale že už někdy to okolí ví, vidí trošku lépe než my, že už se blížíme té hranici, kdy už se to může překlopit do toho stresu, který pro nás zdravý není. Já bych to ještě doplnila z pohledu vlastně zkušenosti pacienta. Uh, já jsem takový extremista, uh, workoholik, to, toho se stále nemůžu nějakým stylem zbavit. A ve chvíli, kdy jako prožívám v úzovkách jakože ten zdravý stres, něco, co mě vlastně naplňuje, baví a dodává mi to vlastně tu energii, jako něco třeba dělat pro, dal, pro ostatní a podobně, tak já si sice myslím, že to je strašně úžasný pocit, ale on mě ten pocit přesně vystřelí někam na vrchol, ale pak velice rychle sejme dolů. Takže já se pak třeba druhý, třetí den cítím tak, jako kdybych byla v extrémně negativním stresu a moje tělo prostě říká stop. Takže tam, jak říkala Monika, ono najít tu hranici, kde je v uvozovkách ta hranice mezi tím pozitivním a negativním stresem, je velice obtížný. Já ji teda stále hledám. My už jsme Míše taky jako zakázali se některých akcí účastnit, když už jsme viděli, že už je toho moc, tak už jsme, tak už jsme my byli tím okolím, kdo jí dal tu zpětnou vazbu, že tentokrát to zvládneme a bude fajn, když na nás bude myslet, ale že, že když se ta akce přímo nezúčastní, že budeme trošku klidnější, protože už máme obavy, aby, toho, aby už se nám nepřehoupla přes tu přestou úroveň toho vrcholu Um I will speak in Slovak. <laughs> It's my native language. Uh možno on taký poznatok, nie je to úplne akoby ehm um, taška ale uh, sama teraz, když mám tu chorobu, dajme tomu skoro 10 rokov, občas mám také tendencie se na to vyhovárat. Že jakoby nesouvisí to, to s tou skarodermiou, ale zpracovávám uh, si to tak, že to s tím souvisí. A potom mi vlastně dochází, že to je len pre pro mě taková jako výhovorka. Takže jen taký poznatok, že někdy nie, to už nie je stres, ale to také jakoby... Lenivost, si přiznat, že bez robím něco i nezle. Ani je to prostě to nesouvisí souvisí s so ale mám ten to výhová, tak možnost si máte zkušenosti. Já vám k tomu doplním ještě zase další poznatek. Jo. Že já mám Závacujeme. jako celou uh, řadu klientů, uh, kteří jsou jako spíše hyperaktivní, a ta nemoc je tam taková jako symbolická stopka kdy to tělo jako říká, říká dost, jo, že vlastně tak říkají, hlava by, hlava by pořád jela, ale tělo už říká dost a že ta nemoc je svým způsobem, když to tak řeknu, trošku jakoby záchraná brzda, trošku obraný mechanismus. Takže jenom trošku vám k tomu říkám, jako jestli je to skutečně výmluva, jako jo, jestli jako je to skutečně výmluva, nebo jestli je to prostě taková ta výzva k tomu, jako teď už potřebuju být v klidu. Je to, je to tak, jo. Je to jako s tím stresem, jako ve spoustě věcí je to opravdu tenká hranice, ale u řady klientů jako skutečně pracujeme s tím, jak jako respektovat vlastně ty hranice svýho těla, kdy ty, jako symbolicky, když bychom to trošku metaforicky převedli, jako to tělo už říká, jako stop, už na mě tolik nenakládej. už je toho moc. No. A Mám klientku, teda ne se sklerodermí, ale s myozitídou, která, jako zase cituje její říká, ta hlava by furt, ta hlava je někde jinde, ta hlava furt jede a já na to zapomínám a to tělo mi na dá stopku. A já si to kolikrát uvědomím, až když klopejtnu a ležím na zemi. Máte ještě někdo nějaký dotazy, poznatky, nebo i nějakou vaši zkušenost, kterou byste chtěli sdílet, co vám třeba pomohlo, cokoliv vás napadá. Hmm. Um, I I'm a little bit late. I don't know if you have mentioned it already. Uh, is there some easy access for, for Czech people? So is, the, is this uh, what you do, is this paid by the health insurance, or um, is there any problem that uh, health insurance does not pay or uh, have you to Úplně the the nevím, jestli jsem rozuměla otázce. Jo, jestli snad, uh, myslíte tím snadný přístup jako k nějaké té psychologické podpoře a, a podobně. Uh, obecně, to pak samozřejmě dám slovo uh, spíše tady paní doktorce, ale obecně vlastně v České republice je kapacita uh, psychologů uh, velice zaplněná. Takže samozřejmě standardně se pacienti úře dostávají vlastně na terapii nebo na konzultace. Nicméně, co nám se podařilo s našimi partnery v České republice vytvořit, a vlastně tady díky paní doktorce, udělat si takovou revma poradnu, psychologickou poradnu pro pacienty se systémou sklerodermí musitídou a teď nově i s lupusem kdy vlastně máme k dispozici naší paní doktorku a pacienti mají od nás tři až čtyři konzultace zdarma a v poměrně v rychlém termínu do těch 14 dnů jsou většinou objednáni. Když to kdyby vlastně šli standardní cestou, tak uh, není to vždy place hrazenou pojišťovnou, uh, museli by si konzultace hradit a ještě by čekali, teď nevím opravně, možná i dva měsíce na, na, vlastně možné objednání, možná teď i déle, protože prostě těch psychologů je nedostatek. Já nevím, jak je to v jiných zemích v tuhle chvíli, ale u nás tenhle problém, problém je. A co mi vlastně možná plynule přejdu k tomu, vlastně, co dalšího vlastně pro ty pacienty děláme, jak jsem zmiňovala, že jsem nevěděla, jakým stylem vlastně předat pacientům ten, tu důležitou zprávu toho, jak můžou sami ze sebou pracovat, tak jsme vlastně společně s paní doktorkou a s IQ koučkou vytvořili projekt vlastně workshopu, pětihodinový workshop, kde, jak jsme tady viděli tu ukázku, jak můžeme změnit vlastně to, jak se cítíme, tak je to vlastně workshop postavený na praktických cvičeních. Jak to ty pacienti, klienti mohou uchopit, jak se můžou cítit lépe, jak aby pochopili vlastně, že třeba procházejí nějakýma fáze té nemoci a že ty fáze jsou naprosto v pořádku a každý v těch fázích může zůstat nějakou dobu, někdo nějakou fázi přeskočí. Ale aby vlastně o tom věděli, že to, co vlastně prožívají, je v naprostém pořádku, ale je fajn, když se vlastně úplně nezadrhnou v nějaké té fázi a neustrnou tam. Vy třeba příklad tady pacientky, která vlastně nevycházela z domu, prostě byla v určitý fázi, který prostě zůstala a potřebovala už jako s tím nějakým stylem pomoc, aby tam nastala změna. Takže tenhle ten workshop my vlastně praktikujeme už od roku 2019. Už jsme workshopem už prošlo nějakých 250-280 pacientů a vidíme, že to má efekt. A samozřejmě tenhle ten typ workshopu má i po zkušenostech efekt vlastně i pro ty blízký nemocných protože často se jako směřujeme jenom na nás, na pacienty, ale ona je ta role velice těžká i pro ty vaše partnery, partnerky, rodinní příslušníky, protože oni jsou v nové situaci s vámi jako nemocnými a pro ně ta situace je taky velice obtížná. A často se určitě mi odsouhlasíte, že kolikrát máte pocit, že vám doma prostě nerozumějí, že mají pocit, že já nevím, potřebujete se odpočinout a já nevím, manžel má pocit, že se manželka doma fláká, že už zase leží. A to jsou takové věci, které vlastně je potřeba o nich mluvit. A součástí vlastně toho workshopu ty blízký těch nemocných i pochopí, co vlastně ty pacienti vlastně řešejí a dostanou se trošku do toho jejich světa. Ale zároveň i pacienti zjistí trošku blížší ten svět, že se vlastně, že to vlastně není jenom o nich, že to je vlastně i o té Podpořit těch jejich blízkých, že ty vlastně jsou taky jako v těžké situaci. A ono, když se tyhle ty dvě strany harmonizují, tak to vlastně potom všechno funguje trošku líp. možná doplnila konkrétně k té revma poradně, kdy se jedná o individuální konzultace že je nabízíme jednak teda v osobní formě, formou osobního setkání, ale i v online formě pro klienty, kteří jsou třeba vzdáleností, z větší vzdálenosti a nebo třeba hůře pohybliví, tak nabízíme, nabízíme i tuto možnost. A jak už Míša zmínila, i u těch individuálních konzultací někdy pracujeme i s rodinnými příslušníky, ať už je to partner, a nebo v případě dětí, třeba to jsou rodiče. Takže i pro ty, i pro ty tu poradnu máme otevřenou a máme zkušenost, že ji využívají. A já bych teda ještě doplnila ten váš dotaz tady ta aktivita vlastně není hrazená s pojištění. My na tady tu aktivitu se nám podařilo získat partnery, sponzory, který nám vlastně tuto aktivitu hradí. Takže můžeme vlastně pro pacienty tohle realizovat zdarma. Samozřejmě ideální svět je, a toho bych taky ráda v budoucnu docílila, aby vlastně pacienti s reumatickým onemocněním, se vzácným, speciálně vzácným reumatickým onemocněním, měli přístup psychologovi jako součást vlastně té tý týmové spolupráce těch lékařů. Protože když to může fungovat v onkologii, že zabouchnete dveře onkologa a půjdete do vedlejších dveří psychologa, tak proč by to nemohlo fungovat u nás reumatiků, kde to je taky potřeba? Um, uh, what kind of partners? You don't need to say a name, up, but is it um, um, pharma industry or is it whatever? Uh, uh, we mainly uh, for these activities we usually use the pharma uh, industries for this financial support. Okay, thank you. Uh, okay, sorry. <laughs> mm. uh, pro, tary, pro tuto podporu využíváme nejčastěji farmaceutické firmy. Uh, No tak jestli už nemáte nikdo žádný dotazy, tak víceméně tady jenom zmíním pro naše české pacienty, že workshopy jsou v běhu. Další workshop bude teď v květnu, neřeknu vám přesný termín, ale dostanete to do mailu, protože už jsem tak unavená, že teď to ze mě úplně nevypadne. Nicméně jsou k dispozici i podpůrné skupiny podporné skupiny fungují online formou a je to vlastně pomoc pacient pacientovi za zase opět přítomnosti paní doktorky a myslím si, že jsou jako velice důležité pro každého, kdo řeší si v sobě nějaký problém, chtěl by ho konzultovat vlastně s jiným pacientem. Chtěl by získat zkušenosti, jak třeba to vyřešil tenhle problém, ten pacient, který je byl vlastně v podobné situaci. Takže určitě doporučuji podpůrné skupiny. Workshop, jak zvládnout svoji nemoc, tedy práce s emocema, jak jsem zmiňovala, bude teď se realizovat v Praze. Už mám pár registrací, takže pokud byste měli zájem, tak se určitě přihlašte. A samozřejmě bude následovat po workshopu, jak zvládnout svoji nemoc, následující workshop komunikace nejen s lékařem, to tady vlastně upřesním i, i pro vás, vlastně zahraniční pacienty. To je workshop, který jsme vytvořili vlastně z, z toho důvodu, aby jsme pomohli pacientům dostat se víc na takovou tu kolegiální, na ten kolegiální level nebo úroveň vlastně s lékařem, aby jsme odstranili tu bariéru toho bílého pláště a aby pacienti se nebáli septát, dotazovat, aby prostě byli v tom pocitu, že si vykomunikují ty své potřeby v té ordinaci. A když nedostanou ty informaci, kterou prostě potřebují od toho lékaře, tak aby vlastně jsme jim ukázali, jakou formou tu informaci dostat můžou. Protože samozřejmě ne vždycky narazíme úplně na skvěle naladěného lékaře nebo na lékaře, který třeba úplně vyniká v té emocionální stránce. Nicméně stále s tím můžete vy jako pacienti něco dělat, ovlivnit to tím svým přístupem a dostat informace, které potřebujete. Tenhle ten vlastně workshop komunikace nejen s lékařem se nám podařilo vytvořit i pro lékaře, takže komunikace nejen, nejen s pacienty. Už jsme ho teda úspěšně aplikovali jeden pilotní projekt, protože komunikace je vždycky o dvou stranách a my víme, že... Ta komunikace u lékařů je potřeba rozvíjet stejně jako u pacientů. Takže teď vlastně letos chceme aktivně nabízet tyto workshopy i lékařům a zdravotnickému personálu, aby jsme vlastně našli tu společnou cestu a aby to fungovalo lépe, tahle část. Já bych možná jenom doplnila to moto těch workshopů, nebo respektive, které jsme měli u toho prvního workshopu a to sice od nemoci k moci. Což má symbolizovat to, že ty workshopy jsou pro to, aby toho pacienta, tak říkajíc, vrátili do hry a zdůraznili to, co pacient může i udělat a to, co je v jeho moci ovlivnit, s čím může pracovat. se rozloučíme. Všem poděkuju, že jste vydrželi až do konce. Moc si toho vážíme. Omlouváme se za občasní uh, překlikávání do jiných jazyků, ale už je to fakt obtížné v tuhle, tuhle hodinu za celý den. Ale jsem moc ráda, že vás tady bylo tolik a věřím, že vás to třeba nějakým stylem inspirovalo, že vám to něco dalo a užijte si dnešní večer Praze, kdo jste přiletěli do Prahy poprvé, tak věřím, že budete mít chviličku prostoru se někde podívat a s některými z vás se uvidím večer na večeři. Já vám poděkuji za pozornost a rozloučím se s vámi.